co dělat dál s chováním lidí. Už to tak vážně nejde dál. Každej to přece dávno vidí. Vládne si tu kde jaký král. Dneska jsem tu s Kačkou Průšovou, která je moje kolegyně v televizním pořadu Wi-Fina. A kromě toho, že jsem s Mildou Friedlem, kolegyně ve Wi-Fině, tak spolu hrajeme i v divadle. A konkrétně v divadle Hibernia v muzikálech od rodinné produkce Pixapro. Kačko, můžeš nám popsat, které muzikály to konkrétně jsou? Tak, je to muzikál Kapka medu pro Verunku, Sněhová královna, Alenka v kraji zázraků a teď nejnovější Královna Kapeska. Znám, dlouho tě znám, už od prvních krůčků mých. Dám na tebe, dám snad od prvních krůčků smích. A mohla bys nám popsat tvojí postavu? Tak v nejnovějším muzikálu Královna Kapeska hraju Bětku, vlastně tvoji ségru. A je to velice drzá holka, taková od rány a ani ne úplně chytrá, ale je to krásná role. A mohla bys nám alespoň stručně popsat mě děj? Tak děj vám prozrazovat nebudu, to se radši přijďte podívat do divadla Hibernia na všechny muzikály. A protože každý z těch muzikálů je krásný, má nádhernou hudbu, choreografii, jsou tam úžasní herci, včetně Davida Gránského, Aničky Slováčkové nebo Martiny Pátlové a je to opravdu krásné, vtipné a nabité. Více na www.pixapro.cz. Těšíme se na vás.